ukážu znovu, jak tam hodit ty šrouby, jo? Nebo co je potřeba ještě projet, jako znovu. Jak to zavazuje ty ostatní části, víte? Že ta jedna, ne? Tak řekněte. No dobře, tak já to projedu možná úplně od začátku. Díly máme vymodelovaný. Takže teď, jak bych modeloval, jak bych sestavoval sestavu, jo? Takže dám nový sestavu a teď mě to přímo nabídne prostě nějaký ty díly, které tam chci hodit, nebo si je vyhledám sám. Takže začnu třeba asi osu části 1, to vypadá celkem rozumně. Tak, hodím to tam, jo. Ta první část, která tam je, tak je jakoby napevno, jo, to je dáno tím, že tam je to F-ko, jo, nebo poznáte to podle toho F-ka, jinak by tam byla jenom pomlčka nebo mínusko, jo. Takže ta součást je pevná, to znamená vůči tomu souřadnicovému systému, jo, vůči tomu počátku. Ten počátek nutně, nebo i ty roviny, nemusí nutně odpovídat rovinám počátku toho dílu, jo, takže je dobrý třeba na začátku si to uvolnit a prostě zavazbit to, aby to odpovídalo i těm rovinám a tak, ono je v tom potom třeba menší guláš, jo? To znamená, já nevím, jestli to odpovídá, třeba přední rovina je tadle, u toho dílu, no, jasně, když jsem to vkládal takhle, tak to asi odpovídá. Ale vy to můžete vložit tu součást prostě tak, neukládat. Vy tu součást můžete vložit tak, že nekliknete jakoby tady na tu fajfku, ale prostě si to tam někam vložíte. No, jako není to špatně, ale už tady je vidět, že prostě počátek jakoby toho dílu, jo, a ty roviny a to tak neodpovídají, jo, tomu počátku té sestavy a tak, no tak zase, jo, není problém si to nějak upravit, jo. Pravým tlačítkem a dám, jo, na ten díl a dám volné. Tím pádem s ním můžu hýbat a teď prostě použiju vazby, abych to zavazbil, abych jakoby sjednotil ty počátky, roviny a všecko, takže počátek sestavy a počátek toho dílu, ať jsou sjednoceny. Tak. Pak potřebuji ještě třeba ty roviny, tak přední a přední. No. Mám vrchní, vrchní, jo, v podstatě tím není jako moc přemýšlet. Tak, teď to mám plně určeno, jo, nemůže se to hýbat nic, jsou jakoby sjednocený veškeré ty počátky a tak, tak si prostě můžu udělat, jo, pravým tlačítkem a dám, že to je pevná součást. No, a je to, tady je vidět, jo, že už jakoby ty vazby jsou potlačený, že už neplatí, já je klidně můžu jít odstranit, mě tady nepřekáží. Protože stejně to už mám označený, že to je pevná součást. Jo, ale jako ušetříte si práci tím, že když tam budete vkládat tu součást, jako tu první, jo, tu podstavu nebo základ nebo něco, takže tam, že to nebudete vkládat, že to prostě kliknete někam do toho prostoru, ale je to vidět, ale prostě kliknete jenom na tu fajfku, jo, jasný? Tak, máme první díl, tak vložíme druhý, tak vložíme část 2, to už můžu vložit kamkoliv, protože to stejně budu vazbit jakoby na ten první díl, jo? Takže to je mi celkem jedno. Tak. Mám tam vložený ten díl a teď jak ho zavazbím. Já nevím, Bobčík vám určitě ukazoval, že nejdřív on to vazbí, takže dává roviny, aby to na sebe dosedlo a potom to centruje a tak. Já to dělám spíš v obráceně. Já to nejdřív chci vycentrovat, jo? Z toho důvodu, abych mohl vybírat ty plochy, abych jsem tam měl prostor, aby jsem se tam k tomu mohl dostat a tak, jo? To znamená, když bych teď dal, já nevím, tuhle a tuhle plochu, když bych dal jakoby rovno jakoby sjednocenou, tak potom už budu docela těžko jako tam dávat ty vazby jako soustředný a tak podobně, jo. Takže já nejdřív udělám radši to. No, ten vnější rozměr, tady je to celkem jedno, jo. Když ty průměry budou stejný, nebo prostě bude to symetrický a to, tak to můžu klidně dát. Ale ono vzhledem jakoby k té funkčnosti, tak by bylo logičtější tu vazbu dát spíš tady na ten vnitřní element, jo? Protože na něm se to vystředí. To máte jako, já nevím, disky nebo brzdy prostě na automobilu, na kole, jo, taky. Je to, jasně, můžete to vycentrovat podle těch děr prostě, co tam jsou, jo, na ty šarky.
teď můžu si vybrat orientaci, jo, pokud se mi to takhle nelíbí a chtěl bych to prostě spíš z druhé strany, tak to můžu vybrat buď tady, anebo jo, tady, zarovnání vazeb. Jo, já myslím, že tohle je správně, tak to potvrdím. Jo, a teď mám prostě, jo, to je ono, kdybych dal ty vazby prostě takovýhle, tak by mi to sice mohlo po sobě jezdit, ale ty ostatní vazby bych tam dával složitě, zatímco takhle prostě se, jo, k jakékoliv ploše furt ještě relativně snadno dostanu. Další věc, kterou bych udělal, je, že to zavazbím, aby to nerotovalo. To znamená, zavazbím ty otvory, ty díry. Takže dám vazbu. Jedna válcová plocha, druhá válcová plocha. Vazba je soustředná, ono se mě to vystředí. Nebo vystředí. Jo, ty otvory pro ten kruh se vystředí. Mám to zavazbený a zbývá poslední vazba. Předpokládám, že to na sebe dosedalo. Teď nevím, jestli na téhle ploše, na téhle, jak to je vymodelování, ale dejme tomu, že dosedají tyhle plochy. Tak to dám a vazba je sjednocená. Rovnoběžná to mi nějak nepomůže, protože rovnoběžný to už je. Jo, a navíc by se, jo, mohlo by se to hýbat v prostoru. Vazba, prostě vzdálenost, tam mi taky k ničemu nepomůže. Jo, to je jenom, kdyby tam třeba mezi tím něco mělo být, nějaký element. Takže nechám sjednocenou, potvrdím a mám to plně určeno, nemůžu se to hýbat. Mám posem jasný. Komu není jasný, tak ruku nahoru, není to ostuda. No. Dobrý. No, tak. Vložím dejme tomu ten šroub, který jsem modeloval. Koukám, že tady byl dělaný kosmetickým závitem. Nevím, jestli jste k tomu došli, ale tam ještě možnost. Když rozkliknete průvodce, ne průvodce dírami, ale když prostě rozkliknete tu nabídku, tak... Hm? Jo, ukazoval to vám to? Jasně, tak. Ano, ano, no je to jo, tohle je jenom textura, tohle je v podstatě jenom obrázek, jakoby jenom na té válcové ploši, takže to je mnohem jednodušší, jo, pro ten kontrol. Ono dá se polemizovat nad tím, že když bych měl nějaký prostě hafo speciální jakoby šroubeček, který bych třeba dělal, já nevím, na 3D tiskárně nebo něco, a tak tam ten fyzicky ten závit být musí, jo, takže tam by se to dalo uvažovat, zase na druhou stranu, já osobně, když bych dělal nebo šroub, nebo prostě závitovou díru, jo, v nějakým tom plastu, tak já bych to udělal prostě, já bych udělal válcovou díru, o něco menší, než jako má být, a normálně bych dořezal ten závit závitníkem, tak jak se to dělá klasicky do oceli. Jo, nebo použil jiný šroub, prostě takový, jo, co se používá do plechu, jako v počítačích. Jo, takový ten samoprořezávací, který by si tam vlastně vyřezal ten závit sám. Jo, to jako z hlediska pevnosti nebo tak. Tak, máme ten šroub, takže zase úplně to samý. Potřebuju ho nějak dostat do té díry, to znamená, dám vazba, označím válcovou plochu, mám ho tady, chci ho dejme tomu, chci, aby ta hlavička byla třeba na druhou stranu, no, z nějakého důvodu, no tak buď tady, nebo tady dám to zarovnání vazeb a ono mi to převrátí. No. Tak. Další, co udělám, tak aby dosedaly ty plochy na sebe, no, to znamená jedna plocha, druhá a vazba sjednocená, no, to je jasný zatím, ne? Teď dejme tomu, aby se mi ten šroub prostě, aby jakoby nerotoval, aby byl furt stejnej, no, abych dosáhl vlastně, že ta sestava je plně určená, to, tak ještě tam můžu přidat jednu vazbu, abych zavazbil nějak ten šroub, to znamená,
Jsou výjimky, ale spíš bych nepoužíval. Takže dám vazbu a zavazbím jednu z těch plošek, zavazbím k nějaké rovině. No tak k téhle to je nesmysl vazbit, takže k nějaké, abych jsem to mohl zavazbit jako rovnoběžně. Jo? Takže vrchní rovina nebo pravá, jako v mým případě, je to jedno. Jo? Ono se to orientuje, je rovnoběžná, můžu to potvrdit. A mám plně určenou sestavu. Jo? To znamená, že žádný ten díl, žádný element se nemůže prostě pohybovat a tak. No. Kolikátka to bylo šroub? Průměr 40. Jsem jistý, jestli na to existuje nějaká rozumná matka. No, ukazoval vám normalizovaný díly, kde najdete. Tohle je jasný zatím, nebo chcete něco zopakovat, říct, nebo něco není jasný, jo? Tak se ptejte, jo? Jakože bych tam dal radši třeba tu podložku a tu matku, ale jako proč ne? V sestavách najdete, jak tady máte lineární pole, tak lineární to je roviny, to nám asi nějak moc nepomůže, tak to zkusíme rozkliknout, třeba tam bude něco chytřejšího. No, a je tady kruhové pole součástí, tak to vypadá rozumně. Rozklikneme kruhové pole, tak já většinou, můžete už začít, máte tady modře prostě daný pole pro ty součásti, tak můžete začít vybírat. Já radši vždycky označím osu rotace, to je tady, jo, v těch parametrech tady jsou ty dvě šipečky. Já vždycky radši vyberu nejdřív osu rotace, protože pak ty součásti,
součásti hned vidím. Když vy byste vybrali součásti, které se mají kopírovat a neřekli vůči čemu, tak v podstatě až do poslední chvíle nebudete vidět, jak to má, jak to bude vypadat. Jo? Zatímco já si tak rovnou radši vyberu osu rotace. Osu tady žádnou nemáme vloženou, ale ono je to docela chytrý, takže ono stačí vybrat válcovou plochu a on automaticky k tomu najde jakoby tu osu. Jo? To znamená, já když vyberu tady tuhle válcovou plochu, tak on automaticky prostě vybere tu osu, jo, která odpovídá tedy té reálné ose a tak. A mám to. Teď pole součástí. A už vidím prostě, už tady vidím prostě, jak to zhruba bude vypadat, jo, že se tam objevuje nějaký prvek. A teď bych mohl vybrat další prvky, které tam budou, jo, matky, podložky a tak. A těch prvků může být hapo, jo, to můžu vybrat 20 různých součásteček. A až do poslední chvíle, než bych vybral tu osu, tak bych vlastně neviděl, jestli jsem něco nevybral blbě, nebo něco jo, tak já proto vždycky radši začínám tou osou, i když mě to hází, abych vybíral nejdřív ty součásti, jo, ale potom teprve vybírám součásti. Tady jsou nějaký parametry, které říkají, které ovládají, jakoby, nebo řídí to kruhové pole, to znamená, můžu vybrat, kolik tam chci dílů. Jo, a to je přesně ono. Když najednou bych řekl, tyjo, tam nemají být 4 šrouby, ale má jich být 8, tak prostě udělám jenom tohle a je to vyřešené. Jo? A nemusím řešit žádný vazby, nic, prostě se do toho, jo, třeba najednou zjistím, že stačí o 4 šrouby, no tak udělám jenom to, že se vrátím do toho pole, jo, pravým tlačítkem, upravím prvek a řeknu, že mají být teda jenom 4. Vyřešeno. Jo? Teď si představte, že byste se vlastně takhle museli a teď, jo, byste se prostě zbytečně drbali, no fakt, mohlo by to být hodně součástná, no, jak jsem říkal, představte si prostě 20 šroubů a nebo třeba délka, jo, najednou zjistíte, že vám nevyhovuje délka nebo že chcete jiný typ šroubů, tak byste museli všech prostě 20 vyměňovat a dávat k tomu vazby a nevím co všecko, zatímco takhle, když je to nakopírovaný tím polem, tak vám stačí vyměnit jenom tu jednu součást. Parametry toho pole. Tady je nějaký úhel. Když mám stejnou rozteč, tak je to docela jasný. On vezme těch 360 stupňů a prostě to vydělí čtyřma a potom úhlu jakoby rozdělí ty součásti. Já si můžu říct, ale že třeba chci tam 4 elementy, chci, aby byly, jakoby měly stejnou rozteč, ale třeba jenom jakoby na půl kružnici, třeba jenom na 180 stupňů. No, tak on vezme těch 180 stupňů a rovnoměrně je tam rozmístí. Jo? A nebo můžu třeba odkliknout tu stejnou rozteč a když vím, že to má být, já nevím, třeba po 30 stupních, jo, ty šrouby, nebo po 60, tak to tam můžu dát. Jo, jako záleží na použití, jako co zrovna třeba potřebujete, co se vám víc hodí. Jo, tady je logičtější prostě, když mám 4 díry, stejná rozteč, tak je logicky dát stejnou rozteč a ten počet elementů, který tam má být. A tím, že mám zavazbený ten první šroub, jo, tak mám zavazbený všechny ty ostatní. Zatím jasný?
40. Když tu matku vymodeluju chytře, já nevím, já moc dobře nevím tady tyhle rozměry, tak já si je změřím a udělám prostě kopii, když ta matka to teoreticky může mít jiný, jo, ale co to je? Tak vzdálenost je 80 mm, jo. Vzdálenost 80 mm a výška, no, zhruba tak 25. Tak. Tak, jak bych to udělal? Tak udělám skicu. A nějak rovině, jo, to znamená třeba klidně tady na vrchní rovině, udělám šestiúhelník, no, v počátku toho souřadnicového systému, šestiúhelník, kolik jsem říkal, že je ten rozměr 80, jo. Takže 80, zavazbím to s počátkem, ať se mi to vyhýbe, mám to plně určeno, tak, a když to budu vysouvat, přidat vysunutím, tam to bylo 25, tak dáme trošku větší, dáme 30 mm, ale nedám na slepo, jako aby to bylo jedním směrem, jo, to vysunutí, ale dám ho symetricky. Jo. Že jakoby na té rovině, kde jsem to nakreslil, tu skicu, tak prostě půlka půjde nahoru a půlka dolů. No a tím pádem mi bude stačit, když odeberu jenom jakoby nahoře a potom tu rovinu, kterou tam musím mám, tak použiju Zatím to není jasný. Bude, až vám to ukážu. Jo, takže udělejte tady toto. Prostě přidat vysunutím na nějaké té rovině a použijte prostě ne na slepo, ale si nevím.
nějakýma elementama. Vezmu jeden a druhej. Jo, řekne mi to vzdálenost, nebo prostě když vyberu jen jeden, tak mi může říct obvod obsah. Jestli úhel to nevím, to asi ne, ale něco mi to prostě řekne. Jo. Délka. Jo, změřit je asi to nejzákladnější a jako docela taková užitečná věcička. Jo. Pak jsou tady ještě takové věci, jako ze tří kruhy a křivost a takový.
vyberete tu válcovou díru a ono vám to tam automaticky udělá osu. Jo? Já, protože ji tam nemám, tak holce musím poradit tím, že tam mám ty roviny, tak použiju prostě přední a pravou rovinu. Když je vyberu, tak ono mi tu osu udělá jakoby v průniku těch rovin. Jo? Což protože jsem si to vymodeloval v tom počátku, rozumně, chytře a tak, tak to odpovídá i té ose jakoby toho budoucího otvoru. No. Jako, je to jasný?
jako tady je vidět ten rozdíl, prostě to skosení, to když jste to vyrobili, to není jako by symetrický kruhově, když jste musel být už dřív, když tam museli být to ručně, to je to dělám, ale to je to, že to je to, že to je to, že se se může to. Zatímco to, to nahoře, co jsem udělal já, tak je čistě na to. No, mám prostě struhu, tady to tam nožem a udělám, a na jednou prostě otáčku to mám. Najednou v hudě. Tohle bych musel dělat zbytečně.
nějak takhle a možná trošičku natočím. Mm-hmm. Takže je potřeba si to zorientovat. Kliknu na ten bod, klik s kontrolem nebo se shiftem, kliknu na počátek, mám vybraný ty dva body mm-hmm. a dám vazbu třeba do rovinu. A vybírám tu osu, která tu rovinu, která tím prochází. Jo. A nebo to vůbec neřeším, no ne, naučte se to taky. Ono totiž tu rovinu tam můžeš vložit i sám, jo, rovina je daná čím? Rovina je daná třema bodama. Jo, to znamená takhle, takhle a takhle. A tak si můžu vytvořit rovinu kdekoliv. No a tím pádem, i když tu skicu mám jakkoliv natočenou, tak je mi to jedno, protože furt, jo. I když se ty tři body natočí, tak furt tam mám tu rovinu, ve které můžu mít tu skicu. A tím pádem se mi nic nezmění. Ale zase, je to práce navíc. Na co? Jo, je to... Jako v tom SolidWorksu nelze říct, že prostě takhle je to správně.